Ahoj, vítám, mé jméno je Book a já vás tomu dalšího videa ze hry Guildhall z vás Secrets of the Obscure. V minulém díle jsme zachránili Dagdu, silnou čarodějku Jotuna, a teďka by se měla snad úspěšně léčit a zotavovat z toho celého šoku a posednutí. No a my teda se vracíme zpátky tady do Beacon of Ages, ne Bacon, žádný slaní není spolu, my ten nemáme. Vracíme se semdle, kde teda na nás čekají ty Rivhuntři. A my teda musíme zkontrolovat, jak se jí vůbec daří. Tak Dagdo, jsi tady? Budeme mít nějaký lepší pokus tentokrát, nebo stále takový jako lehce nasraný? I see you're on your feet. That I am. I think we're ready for some proper introductions. Dagda Commander, Commander Dagda. She helped Mabon heal me when I first got here. You should have seen me. I was a mess. Dagda? Commander, I apologize for my hostility at our first meeting. I understand, You did not deserve my ire, but I maintain my caution. We don't know you. I was pulled into that rift. I'm happy to help Zoja, to help you. But this was not my choice. Nor was it mine. Okay, we're still feeling grumpy. Let's not get distracted from the end goal here. To stop the Cryptus. And, well, we need all the help we can get. This is true. Frode was looking for you, Commander. Why don't you track him down? Tak stále jako nejsme úplně jako happy. Dagda se nám omluvila teda za to její nepřátelské chování při tom našem prvním setkání. Protože jako bys to nezasloužili, ale stále si jako drží prostě obezřetnost a dává si pozor na jakýkoliv cizí lidi. No každopádně jsme se nějakým způsobem oficiálně představili s tím, že jako my jsme to jako nejsme úplně happy, jo, že prostě nás to toho riftu vtáhlo a hol, co se dá dělat, jako neděláme to úplně jako 100% dobrovolně, ale hlavně jako chceme pomoct Zouže a jim teda, ale tak co se dá dělat. A my teď si máme teďka pokecat s Frodem, protože prý nás hledal, tak ho půjdeme najít a pokecat si s ním, co teda potřebuje. Does that make you angry? Does what make me angry? The fact that everyone doesn't immediately bathe in your excellence. They don't know me. Neither do you. But I'm starting to. And I don't think you liked that very much. OK, takže promluvala tady nám tady ta Pita, že nás to údajně naštvalo, že nás to rozlobilo, že údajně teda se okamžitě nekoupou v té naší sláve, že nás neobdivují, že nejsme ty nejskvělejší. A očividně nás to rozčiluje a štve nás to. My jsme teda odpověděli dost jako sarkasticky, jako že jako nikdo nás nezná tady, tak jako že nemůže vůbec soudit. Ale očividně nás to štve. Tak, my zpátky jdeme do command centra, kde teda nás čeká ten Frode. Urtik is terribly concerned with Lear's... Pardon, Urtik, but Lear's stuffiness. Tak, Frode? Radium agrees with Skrit. Máme tady Skrita. Doing better. If I was still a shaman, I'd owe you a blessing. Oh, I saw. Still less than thrilled to see me. Dagda's incredibly protective of the Astral Ward. Like I said, she'll come around. Eventually. This is... the Commander? Oh, Urtik is at your service. Skrit is a big fan of your work. Big fan! This is Urtik and Gladium, two of my scouts. I've currently tasked them with tracking Lear. Both of them! We know that the facet of emotion is working with Mabon to break down the tower's defenses. But his other half is... not counted for. Glade has an ominous feeling. As do I. But there are still Cryptids feeding on the Fractals and their inhabitants. If we don't help them, we treat them no better than Dolyaks. Commander, frankly, I could use your help in the field. The Rift Hunters and my scouts have their hands full.
I'll check in with Rion. See what the hunters need. Tak dobré, pak potkali jsme teda dva jeho skauty, tady ten Gladium a Richik, malý skrytý, údajně náš největší fanoušek a že nás strašně odporuje. A opět, jako potkali jsme se s tou Daktou, která se snaží chránit ten Astral Ward, což jako je pochopitelný, ale že jako eventuálně to nějakým způsobem půjde. No a my teda hledáme toho Lihira, nějakým způsobem, nevím proč ho hledají, ale hledají ho. Ale naším úkolem je teda s nima promluvit a zjistit teda, jak můžeme pomoct, protože pořád tady je hromada lidí, který trpí a který ohrožuje právě ten Kryptis, takže teď budeme pomáhat těm lovcům Riftu, jak to jen jde. A tady Frodo nám nabízel nějaký speciální training na Weapon Master. No to jsem ještě nekoukal, že to potom tady musím taky projít, protože to by měla být taky novinka tady té expanze. Že bavě nás teďka se má příběh. Urchik and Gladium are very honored to work alongside the esteemed Pact Commander. The title might be a little dated, but I appreciate the sentiment. Oh, Urchik could write ballads of your glory. Truly. Gladium too. Tak jsme si s nimi pokecali, zjistili jsme teda, kdo jsou, oni se nám představili. A my jdeme tady jim za tím Rianem, kde nám už trochu víc. I'm sure I speak for all the hunters when I say job well done. I had a lot of help from Zoja, but thank you. Frode made it sound like things might be urgent. Dagda may be back on our side, but the Kryptis have stepped up their efforts. Let me show you. Okay. Takže sice jsme zachránili Dagdu, ale Kryptis neustupují, naopak ještě přidali. A my potřebujeme tady taky přidat, zneškodnit je, takže náš další úkol je tady pokračovat v hledání, protože stále nám chybí ten jeden velký mák a zavírat rifty. Takže tohle je takový jako open world příběh, takže nám nezbývá nic jiného, než tady proběhnout a pozavírat to, progresnout tu jam zase mimo kameru a vidíme, co bude dál. What you fear? It smells exactly as I remember. Iskaren. Ignite and flame. Burn. Steady. Breathe. You're seeing things. Who was? Time to do some real damage. Who was that? Lethal combination. I like it. Another. Epoch? Help me over here. Still, I'm up, Stanley. I'm up, barely. A ripple in the earth. The pack. You're seeing things. Not for you. Yeah. Good news, Commander. Gladium caught Lear's trail. Firing You're main kidding, cannon. Right? Well, bad. Lear's trail. Meet Skrit at the Beacon of Ages, and we'll build a plan. Tak, máme hotovo. Dokázali jsme lokalizovat toho Lyria, respektive tu jeho špatnou půlku, která se oddělila. A ta dobrá, teda by tam měla být. A máme se potkat teda zase zpátky u Beacon of Ages, abychom vymysleli nějaký plán. Mezi tím, co já jsem tady zabíjel všechny ty rifty a potvoráky, tak jsme v hlavě měli další hlas, který nám říkal, že jako můžeme utíct, schovat se, ale že cítí náš strach. Přesně tak, jak si ho pamatuje, stejně jako Iskaren. A Pita nám řekla, že vlastně tenhle ten hlas, že byl půlnoční král. Což jako je přezdívka pro Eparcha, toho vlastně, toho špatného zlýho Wizarda. A že prý jsme strašně dostateční, že dokážeme říkat jeho jméno nahlas. Podobně jako Voldemort a jeho jméno předpokládáme. Každopádně on prý loví, že na lovu. Ale zatím teda nejde po nás, zatím, což jako je asi předpokládám dobrý. Tak my teď akorát dozařujeme tady ten rift, ať máme ty naše esence a vracíme se zpátky teda do tady toho Beacon of Ages. Tak, jdeme do command centra, tady na nás někde čeká snad ten skryt, tady. Ano, povídej, jaký máš plán? Mabon has requested the commander's assistance.
Once Maban and Goodlier have forged a key, we can access the wizard's tower. Right, Glade. That's where we think Bad Lear is hiding. How he got in, Skrit does not know. You know and I will hold the line here in the interim, but we'll join you when it's time to recapture the tower. How does that sound to you, Commander? I still have a lot to learn about, well, all of this, but I'll join you in that fight. Oh, Urchik is honored. Already the Astral Ward. I'll let Maban know that we're moving. Anything come from that distress call, Dagda? Did you hear about Alm? No. What happened? Taken over by one of the beasts. Stuck a knife into his thigh during supper. Got there before he could cut anyone's throat. Almost did, though. They had him cornered for an hour before we got there. I took him to the Beacon of Ages. He'll stay behind a locked door until we know if he's going to be a problem. Probably for the best, so long as he can't hurt himself. And that's why we need to be careful. Tak, máme hotovo. Commander, we could use your expertise on the front line. Lear and I will be waiting for you. Jasně, není problém. Tak, dokončili jsme teda tohle plán, protože oni to víceméně vymysleli za nás všechno. Takže oni našli, se teda skrývá ta špatná půlka Lihira v té věži obrovský, v té Wizard's Tower. Problém je, že se tam nedokážeme dostat bez klíče, protože to je uzavřený. Skryt, ten Rejšik neví, jak se tam jako ten špatný Lihir dostal, ta jeho druhá půlka. Jako, víme akorát, že se tam schovává, takže náš plán je celku jednoduchý. Mabon a Lihir udělají klíč, vykovají ho. A díky tomu odemkneme tu věž a tam se sejdeme, najdeme ho, zmastíme ho a bude to všechno v cajku. Takže, my se teda máme dostat do toho Drokkar's Light. Tam uvidíme, co dál. Každopádně, ještě máme pokec s Richikem. I hope you don't mind my asking, but I've never met a Skrit as brainy as Richik. Neither has Skrit. Tak, nacházíme se teda u toho Drokkar's Light. A jdeme se šipat do kapitoly Missing Facet. My stein is too dry. I can't feel anything at all. The last glimpse was of Cryptis. A whole horde of them. We'll continue to hope for the best until circumstances point otherwise. Heard that you've been a great help in sealing the rifts. I'm starting to understand why you kept this a secret for so long. And there is more to come. We were just discussing the path forward, Dagda. The tower is confused. It doesn't know what's happening. It's sentient? The magic that flows within has demonstrated some level of awareness. It reacts to danger. I always imagined it as an extension of Isgarin himself. The tower calls to all of us, but it prefers Isgarin's voice in response. In his absence, it doesn't know what to do. Which is where we come in. Now, there are a few ways we can calm our feisty lump of bricks. And I assume none of them are easy. So what's the plan? Lear and I will push toward the fractal of Draknar's forge. You can either assist us, or you can help collect essences. Distilled magic and emotion. It's potent among the fractals. We're collecting emotion, essentially. We did something like that in Kantha. There was a demon in Chalmu's mine, gang leader. Was that a Cryptis? Correct. And your demon was likely a wanderer. Demons who do not affiliate with Eparch's little society. Cryptis or not, demons are drawn to emotion, like Risen are drawn to blood. Then this place must be a banquet. Morbid, but yes. We'll need to calm things down here before we can approach the tower. I trust you'll choose the right direction.
Tak, jsme pokecali tady s Mabonem a dozvěděli jsme se trošku víc dalších informací. Takže ta věž má nějaký obranný mechanismy a vypadá to, že teda nějakým způsobem ví o své existenci a o svém okolí. Proto tam nemůžeme jen tak jako napochodovat a jako přijít tam a říct, jako pustá zovnitř, ne. Že jako sice by měla poslouchat jako na všechny ty vizáry, ty čaroděje, ale nejvíc právě dá na toho Isgarena, který momentálně je pryč. A tím, jak je pryč, tak ta samotná věž pořádně neví, co dělat, což je jako lehce problém. Takže vlastně problém je v tom, že my nejdřív musíme udělat ten klíč. To je v rámci pravděpodobně meta eventu, který už jsem tady dělal. Ale nám to ono říká, jako, že máme asistovat tomu Mamonovi a Lirovi, aby udělali klíč. Ten klíč se vlastně nedělá jen tak jako ze železa, ale z emocí. Což je taky zajímavý, že vlastně tady pozbíráme emoce, surové emoce, jako vztek a radost, závist a podobně. A z toho udělá ten klíč a tím se dokážeme dostat do té věže. Dokonce nám řekli, že ten démon, který jsme v Kantě našli v tom dole, tak byl taky Kryptis. Byl to Wanderer, jako nějaký putovník nebo cestovatel, že se jako úplně jako nepřirovnal nebo nespadal pod to epocha, pod jako tu celou skupinu, ale byl to obecně jako démon, Kryptis, takže jako byl tam. A už tam i tak nám dost zabrat. Každopádně plán máme, takže vylezeme ven. A je teďka čistě jenom na nás, jaký způsob jako zvolíme. Like prey waiting to be killed. What? Paytha? Soon, my king. What? Teď jsme viděli jako menší diskuzi té Pejty a toho krále, toho epocha. Jak se povídali mezi sebou a Pejta říkala jako brzo, můj králi. Což je trošku děsivý, když mu říká můj králi, to znamená, že teda je s epochou? Nebo s epochem? Jak se skloňuje, nevím. Takže to není dobrý. No a my teda máme dva úkoly teďka. Ten jeden je optional, že máme teda sbírat ty esence z těch huntů. A druhý, že máme teda asistovat při kraftění toho klíče, což je meta event, který jsme momentálně propásli před asi 9 minutama, tuším. Takže ho musíme si počkat. Každopádně zbytek si necháme na další díl. Jen doufám, že se vám video líbilo. Pokud jen dejte samozřejmě palec nahoru a pište nějaký pěkný komentář a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně zatím. Ahoj.